Jacek se netěší na školní rok. Ahoj, co jsi nějaká udechaná? Teď jsem přijítla ze školy, víš? A ještě mám... A ještě není škola. Ale je. Vy jste si mysleli, že o prázdninách už se nebudeme a těsně před začátkem školního roku, co to tady máš? Příklady. Počkej, ne. To je na... Jo, druhá třída, a ty jdeš už do třetí, musíš ty koupit nový sešity. Na co? No, takže... všichni se, prvňáci se těší na nový rok, ostatní třídy se netěší na nový rok. Ne, netěší. A to uvidíte v následující reportáži, kterou vám teď pustím. Tak, podaš mi to. Dík. A počkej, ještě ti tady něco přečtu ve slovikáři. Co? Já to ti tady přečtu. Chceš článek? No tak! Podívejte se na reportáž. Takže, Aneto Kriásková, jak se těšíte na nový školní rok? Hele, myslíte, že 2 plus 2 je 8? Já bych řekl, že o 4 míň. Takže 5. Ne, o 4, ne, o 1 míň. Takže 3. O 5, ne, 4. 55! Těšíte se na nový školní rok? No a co třeba na kamarády? Žádný tam mít nebudu, takže ne. A to je všechno? Ne, kolik je teda 2 plus 2? Tak počkejte, dám vám nový příklad. 5 plus 1, to je 55. Dobrý. 6. 56? Ano. Takže konec reportáže. Počkejte! No, takže. Ty se tady zase učíš. Říkal jsem ti 100krát, že ještě školní rok není. No a co? Dejte sem. Okamžitě mi mám dělí. Děda v koši. No a co? Jsou to moje učebnice. Na nový školní rok. Ale to není na nový, je to z druhý třídy, už jsem to říkal 100krát, to je z minulého roku. Vidíš, jak je to tady přečmáraný? Vidíš to? Podívej se na to pozorně, jak je to přečmáraný. Tak se budu učit z matiky. Tak. To mi taky jde. Druhý ročník základní školy. Reportáž o zdraví, ale tentokrát to nebude o zdraví. Tentokrát to bude o tom, jak se náš duch zdraví těší na nový školní rok. Podívejte se na reportáž. Takže, dobrý den, tady zase další reportáž s Anem Kráskem. Dneska se ale nebudeme věnovat zdraví, ale tomu, jak se všichni těší na nový rok. Já jsem včera dělal anketu na nový školní rok a já se teda osobně moc netěším na školu. Moje sestra taky ne, ale ptal jsem se ještě ostatních a zjistil jsem, že vlastně ty, co jdou do první třídy, tak se těšej, ale ty ostatní, no úplně moc ne, takže... No, tak to bude asi už všechno. Takže se s vámi loučím, zase někdy příště. Čau. A teď. Takže, už jsem se zpátky. Co je tohle? No víš, co jsem zjistila? Že prej to, že má kočka 4 nohy. A dokonce lev má taky 4 nohy, to je super, vy. Výborně, takže. Počkej. Tady. No. Víš co, Meričan se, co jsi říkala? No teda no. Vůbec nerozumím. Meričan se dohodneme, jo?
Já ti teď slepím tu nálepku a ty půjdeš hlasit počasí. Tak jo. To je ale dneska kosa, vidíte? A dokonce bude dneska i slejvák. Počkat, on mě prší vlastně. No tak, to se může rovno slíknout. No. A koukejte, jo? Dneska bude Austrálie a v Austrálii bude krásně. A dokonce Gróniska, nebo jak se to jmenuje, bude focení. A já tam pojedu, akorát, že musím jít 2 kilometry. Takže, no vlastně, počkej, kde je Česko? Ježiši, to je tak daleko, no tak jsem zrovna neviděla, no ta jedna. A pusa, ta v tý bude úplně ne... Tam bude úplně nejkrásnější. I když tam budou vosky. Tak. A... počkejte, jestli to jenom přečtu. Kanada. V tý bude přeci to focení. Ne, počkat, to bude Grolas. To bude v tý Grolas, nebo jak jsem to říkala. Ale dokonce Kanada. Co jsem to chtěla sekra? Jo, už vím! Tam budou tobogány! Staví se tam nový! A jo, hru Sako. V Saku tam budou dávat... Jo, tak jo. Tam budou prodávat slevy na... Na rámky, protože budou stát 1200. A... Co to tady hraješ s mobilem? Já jsem tady dělákům chtěl ukázat. Nejdřív vám to ukážu. Kurinku, jak se těšíš do školy? Vůbec tam hraješ. Ty jeden, musíš se těšit do školy, i se tam vzděláváš. Hele, koukej, já jsem si stáhla. Koukej, já jsem si stáhla na hru. Minecraft. Co je to Minecraft? Ten nejpopulárnější hra. Ukaž mi to. A co se tady dělá s těma šipkama? A co je tady? Prostě dej mi to. A co je to tam za zelený stvoření, který za chvilku asi vybouchne? Creeper. Mě zabil! Jajo, to ten zelený strejda tě zabil. Strejda? To mobil, vidíš, je jich tam teď 50. Jsi taky. Dobrý, ne? Hele, suša. Ne! To je poslední! Okamžitě vyjdej! A teď, Titanic. Ne. Ledovec! My jsme do něj narazili! A pomoc! No pomoc! Všichni se zbalte na skranu! Já si ti zase zalepím. Co to? Ty spíš? V pracovní době se nespí! Stávej! Stávej!
Ta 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 ta. Dávat. Tak. A nalovíte melon. Co děláš? Kam jako? Co to? Teď tě dobičuju. Prosím, ne. A okamžitě se převádá na druhou stranu! To vypadá jako moje stará paní učitelka. Neděším se do té školy. Podívejte se na sport. A okamžitě zavolej svý mámě! Dobrý den, vítejte u sportu. Tak. Takže. No, on vlastně se žádný sport není ke konci. Těch prázdnin, no. No, tak, že, co bych vám tam řekl? No tak můžete se v Česku vydat na Krkonoše jako každý rok a no, na Slovensku zase do Tater a v Německu, ne. Ale já vím, co! Au. Co to je? Co je to? No. Já vím, kde jsou teď sporty. Ale prosím tě, ty máš tak co radit. Tak a... Ale v Chorvatsku a... V Chorvatsku můžete jít do Alp, nebo já nevím, kde to vůbec je. Ty konečně pojď! Tak. No. Už budeme končit. Takže. Co děl? Co to je za zvíře? To je jalový vosík. Hnědý fajky. Žlutý tělo! Ja. Nech jde! Ja. Divný uši! Parohy! Uši! Ja. Kde? Budeš plátit, jo! Takže, už budem končit a... Pozor! Tak. Tohle mi taky nejde.